vám jednu písničku, která se jmenuje Hiding Pan On. Je taková kratší, pomalejší písnička, která vychází ze Skotska. Skladba, která je opravdu od rány, takže kdo tam vzadu umí trošku tak obsat v renesančním rytmu, tak může začít tancovat. Ale jako na svého předchůdce opravdu nemám, protože opravdu po tom, co tady bylo přede mnou hrál Petr, tak se velmi těžko hraje. To byl nářez. Kouzlo mechaniky. Já potom vysvětlím, na konci já se tady budu různě potulovat s harfou po hradě a když mě odchytíte a chytíte mě i s harfou, tak si můžete zkusit zahrát a já vám vysvětlím cokoliv, co budete chtít a vysvětlím vám právě i tady tu trošku zákeřnou mechaniku. Že dneska zpívat nebudu, ale přece jen se pokusím jednu písničku, velmi známou. Myslím, že někteří, kteří znají anglický text, tak si budou moc zaspívat se mnou z Scarborough Fair, myslím, že skoro každý. Tak. Mm.
já teďka tady přehodím pár políčků své kouzelné mechaniky. Naštěstí je mám barevně označený, takže tentokrát se trefím. Tak, dostala jsem se tímto do jiné tóniny. Kdysi dávno středověké harfy tady ty políčky neměly. A v podstatě to bylo, fungovalo to jenom jako bílý klávesy na piano, jenom diatonicky, nebyly tam žádný křížky a béčka. A když potulný harfiník, který cestoval od hradu ke hradu, tak měl většinou set písniček v nějaké tónině a naladil si to potom jak chtěl podle ucha. A když potřeboval další, tak jenom přeladil pár strun a dostal se do jiné tóniny. A lidé potom začali vymýšlet, jak to udělat, tak aby nemuseli přelaďovat a vymysleli háčky. Jsou tady ty věci. A tohle je velmi moderní systém, který na moderních irských harfách uvidíte prakticky po celém světě. Ale kdysi dávno, 100 let zpátky byly v Čechách harfy také jako tradiční nástroj. A potulovalo se tady velké množství harfiníků, kteří právě na ně hrávali na ně lidové písničky, všude možně po cestách a bohostincích. A možná kdo si pamatoval, nebo kdo viděl někdy FL Věka, tak v jedné scéně tam je potulný harfeník. Tak ty místo těle těch háčků měly ohnuté hřebíky. Ty jenom ohnuli ke struně a měli ten správný tón, který chtěli. Tak a já se dostanu zase zpátky do Irska. Scarborough Fair je anglická. A já zahraju od Trulloga a Carolana, což byl známý slepý harfeník, který žil někdy v 17. století. A ty jeho skladby jsou tak oblíbené, že když přijdete do irského spůdky, tak zaručeně tam budou hrát během seště nějakého Carolana. Takže Carolan, pozor, nepíš si to s Carolanem jako s pitím. Thank you.
se neustále posouvám, tak jsem pánu zvukařím utekla tady od mikrofonu. Se pomalu vrátím na svoji pozici. Já zůstanu zase v Irsku. Když tak poprosím zvukaře, kdyby jsem se náhodou blížila a měla přesáhnout, tak i na mě zamávají. Já zůstanu v Irsku s skladbou, která se jmenuje Limerick. A hnedka potom zahraju, já to vždycky hrávám tak jako v setu, a jeden rychlý irský jig. A ta první skladba Limerick, Limerick je městečko v Irsku, a jméno toho jigu toho nebudu říkat, protože má velmi lehtivé jméno, takže to nebudu překládat. Jmenuje se Merrily Kiss the Quaker's Wife. Pomalejší věci, protože jak je takový vlhký podnebí, tak já se začínám pomalinku lepit k harfě. Vždycky se přilepím těm strunám. Tak teď bych vám zahrála jednu velmi, velmi známou irskou skladbu, která je v podstatě pro Iry jedna z nejdůležitějších. Jmenuje se Foggy Dew a vypráví o jedné jejich tragické záležitosti, události. Irové nemají rádi, když jí zpívají cizinci, takže já ji nikdy nespívám, takže ji pouze hraju. A Foggy Dew.
později, tak já ještě zopakuju, jmenuje se Jana Šufrová a hraje na harfu už 10 let. A v podstatě jsem samouk. Je to můj velký koníček a vzniklo to tak, že já mám velmi ráda středověk. A vždycky jsem měla tu představu barda, který sedí u ohně a teď má tu harfu a zpívá ty středověké písně. A tak jsem si vysněla harfu. A kdysi dávno, když jsem byla v Irsku, tak jsem si koupila učebnici, jak se naučit na harfu za 3 měsíce. Pak jsem 2 roky scháněla harfu. A pak jsem šla kolem jednoho malinkého bazaru, kolem bazárku a tam ve výloze malinká harfička, kterou postavil můj dnešní kamarád Jirka, který je z Plzně. A on staví, teď už nestaví harfy, ale mimo jiné je teďka výborný, je výborný harfeník, hrával se skupinou Pojitín. A takže jeho první harfičku, kterou on si stloukl jako svoji takovou jako prvotinu, tak to jsem si koupila a začala jsem se na ní učit, dala jsem tenkrát za ní všechny své úspory. A neuměla jsem vůbec noty, takže jsem jezdila v tramvaji a měla jsem takhle kartička, vypadala jsem jak blázen, protože jsem se učila noty z těch kartiček. Takže myslím, že tenhle příběh je spíš jako pro vás takový malinký dárek, jako že když si něco vysníte, že to jde. Opravdu to jde a může vám to připadat sebe šílenější, když řeknete rodičům, já budu hrát na harfu. Nebo cokoliv, co si jinýho smyslíte. Ale jde to, když člověk chce a když se tomu věnuje a když je trošku posedlý a bláznivý. Tak. Pokračovat, by to chtělo možná něco trošku rychlejšího. Jednu skladbu, kterou jsem tě dala spíš na konci. Já mám hrozně ráda moře, takže hraju hodně mořských písniček. Různý i třeba i Shanties a podobně, ale jedna z mojich nejoblíbenějších je Námořnická Hornpipe, což je velmi známá anglická skladba. Takže Námořnická Hornpipe. A budu tady konkurovat metalové kapele. To zvládne. To zvládne. Ale ona je dost rychlá, já už se trošku jako lepím, takže doufám, že jí dohraju. Na závěr dala jednu z mých nejoblíbenějších sessionových písniček, jmenuje se Iníš, ne, nebudu říkat název, z jednoho důvodu, který potom osobně každému vysvětlím. Je to prostě skladba o jednom aranském ostrůvku na západě Irska a je to taková kritická skladba, která vždycky, když přijdete na irskou session, což je takový jako přijdete do hospůdky, tam jsou hudebníci a všichni znají ty skladby, takže se k ním můžete připojit a můžete začít hrát. Tak když už jsou všichni unavení z jigů, reelů a polek a dalších věcí, tak většinou někdo začne hrát právě tuto skladbu a všichni se vždycky zaručeně přidají, protože všichni ji znají, všichni hudebníci z Irska. Tak. Takže to bude poslední na rozloučenou a já jenom ještě, kdo by potom chtěl CDčko, tak mám CDčko. Paráda.
Thank you.